výživě, řekněme, nějakým způsobem sofistikovaným. Lidé pochopitelně dnes se vědomí tomu, co vědí více než kdy předtím. Sociální média poskytují platformy pro výměnu názorů, různá doporučení. Koneckonců ministerstvo zemědělství provozuje internetové stránky, například Vím, co jím a podobně. Takže informací je dost a samozřejmě otázkou je, zda s nimi pracujeme efektivně a zda se těmi informacemi řídíme. Důležité pochopitelně je šířit informace ve srozumitelné formě a zohledňovat, řekněme, ten kontext, který chceme spotřebiteli předat a říct to nejdůležitější ve srozumitelné formě. Pokud jde o udržitelnou produkci potravin, ta bude součástí agendy a samozřejmě nejen České republiky, ale i Evropské unie a samozřejmě všech států světa pravděpodobně nebo většiny z nich v rámci FAO a OSN. Já bych řekl, že my hledíme poměrně s jistými očekáváními na to, co bude v oblasti udržitelné spotřeby potravin dělat Evropská unie v těch nadcházejících, řekněme, zhruba 5 letech. A samozřejmě je to z důvodu toho, že by se velmi brzo měla své role ujmout nová Evropská komise pod vedením nové prezidentky Ursuly von der Leyen. Ta vytýčila ve své agendě takzvaný Green Deal, to znamená zelenou dohodu pro Evropskou unii, a ta zelená dohoda samozřejmě bude se stávat z několika pilířů. My už dnes víme, že jedním z těch pilířů bude mimo jiné udržitelná potravinová politika Evropské unie, která bude opět po mnoha letech nazvána From Farm to Fork, to znamená Farm to Fork, ano, z farmy k té vidličce, až na ten způsob spotřebitele. Tento název už tu byl před mnoha lety, takže se vrací. Zároveň ta nová politika Evropské unie bude určitě více provazovat ta jednotlivá témata, určitě bude navazovat na jeden z pilířů, který by měl být zero pollution, to znamená neznečišťování, zní to trošku jako SDGs. Určitě bude nějakým způsobem provázána ta potravinová politika s pilířem, který by se měl týkat klimatické změny emisí, to znamená zero emissions, a velmi ambiciozních cílů, které si nová Evropská komise klade. Určitě jste slyšeli, že Evropská unie je debatami o tom, zda by měla posílit svůj ambici v roli, řekněme, světového lídra boje proti změně klimatu. Rada ministrů pro životní prostředí v rámci přípravy na zasedání OSN se na tom úplně neshodla. Názorově země nejsou jednotné, pochopitelně důvodem je i to, že tyto klíčové cíle Evropské unie nastavuje Evropská rada, a to znamená prezident.